Chvála Kristu, zdravím vás všechny děti i dospělé. Pokročili jsme už do 6. velikonoční neděle a ve čtení Evangelia navážeme na texty z minulého týdne. Budeme číst pokračování podobenství o vinném kmeni. Naposledy nás Ježíš vybízel, abychom zůstávali v něm a on zůstane v nás. A nyní uslyšíme pozvání, abychom zůstávali v jeho lásce. Ježíš řekl svým učedníkům, jako otec miloval mne, tak já jsem miloval vás. Zůstaňte v mé lásce. Zachováte-li moje přikázání, zůstanete v mé lásce, jako jsem já zachovával přikázání svého otce a zůstávám v jeho lásce. To jsem k vám mluvil, aby moje radost byla ve vás a aby se vaše radost naplnila. To je mé přikázání. Milujte se navzájem, jako jsem já miloval vás. Nikdo nemá větší lásku než ten, kdo za své přátele položí svůj život. Vy jste moji přátelé, když děláte, co já vám ukládám. Už vás nenazývám služebníky, protože služebník neví, co dělá jeho pán. Nazval jsem vás přáteli, protože vám jsem oznámil všechno, co jsem slyšel od svého otce. Ne vy jste si vyvolili mne, ale já jsem vyvolil vás a určil jsem vás k tomu, abyste šli a přinášeli užitek a váš užitek, aby byl trvalý. Potom vám otec dá všechno, oč ho budete prosit ve jménu mém. To vám přikazuji, milujte se navzájem. Všimli jste si, jaká slova se nám v evangeliu často opakovaly? Mohli jsme tam často slyšet slova jako milovat, láska, přátelé. Určitě každý dokážeme jmenovat spoustu lidí, které máme rádi a kteří mají rádi nás. Ale kdo nás měl rád jako první? Bůh už dávno před naším narozením věděl, že se narodíme právě my. Už tehdy nás měl rád a chtěl nás mít za své přátele. Ježíš nám to v evangeliu říká, že z nás nechce mít služebníky, ale přátele. A rozdíl mezi služebníkem a přítelem je hodně veliký. Služebník je podřízený svému pánovi, slouží mu, plní jeho rozkazy a potom za svoji práci dostává nějakou odměnu. Ale přátelé mezi sebou jsou na stejné rovině. Spojuje je vzájemné přátelství a láska. Důvěřují si a rádi spolu tráví čas. V dřívějších dobách měli lidé takový zvyk. Když se dva přátelé měli na delší dobu rozloučit, vzal jeden z nich nějaký předmět, třeba minci nebo pečeť, a rozlomil ji na dvě poloviny. Jednu polovinu si schoval a tu druhou dal svému příteli. Oba si tu svoji část dobře střežili. Věděli totiž, že kdyby jeden z nich něco potřeboval, může ke druhému poslat někoho, komu věří, a jemuž svěří svoji druhou polovinu pečeti nebo mince. No a jakmile přítel uvidí tuto polovinu a zkontroluje, že přesně zapadá do jeho části, přijme toho posla a udělá vše, co bude potřeba, aby svému příteli pomohl. Typickým symbolem lásky je pro nás srdce. Můžeme si tak představit, že také Ježíš se s námi dělí o svoji lásku, o své srdce. Dokázal to naprosto jednoznačně tím, že za nás na kříži položil svůj život.
A Ježíš se s námi dělí, a to bez ohledu na to, co s tou darovanou polovinou uděláme my. Jak s ní tedy můžeme naložit? Můžeme ji třeba zahodit. Tím se ale vyloučíme z Ježíšovy lásky a vlastně se staneme tou suchou ratolestí, která už není spojená s kmenem. Co tedy dál můžeme s tou darovanou částí udělat? Máme ještě dvě možnosti. Buď si ji můžeme nechat jen pro sebe, anebo ji využijeme pro svůj život. Pán Ježíš nám nabídl svoji lásku, ale nikam neodešel. Nemusíme se po něm pracně zhánět ani za ním posílat nějaké posly. On je stále s námi a stále nás pozbuzuje, abychom tedy zůstávali v jeho lásce. Abychom ji od něho načerpávali, abychom ji využívali pro svůj život. A jen ten, kdo hodně přijme a kdo dobře to využije, tak ten také může hodně darovat druhým. Jsme tedy Ježíšovými přáteli, když zůstáváme v jeho lásce. No a v ní zůstáváme, když plníme jeho přikázání, abychom lásku darovali druhým, abychom se milovali navzájem, jako on to udělal první. Tak vám přeji krásnou a požehnanou neděli a těším se na viděnou zase příští týden.